Zdar, hoši a holky. Hele, já jsem původně myslel, že udělám úplně velkolepý video, ve kterém to odpálím, jak ty vole novoroční ten, jak jsem říkal, ohňostroj, ale mám rýmu. Já to nechci, jakoby, nechci to pořád opakovat dokola, abych nevypadal jak ten ubrčený chlap, jo. Ale prostě blbě se pracuje s rýmou, rozumíš, jo. Já koukám, že máme i nějaký zadělaný trošku displej. Ale v podstatě nebude to velkolepý, bude to úplně nevelkolepý, jenom jsem vám chtěl říct, že mám online kurz. Ten online kurz se zabývá výslovností, je tam téměř všechno, na co si vzpomeneš, od prostě toho, jaký slova vás trápí s t a h, nebo jak vás trápí slova typu regularly nebo literally, a je tam i spoustu slov, který ani vlastně vy si neuvědomujete, že vás trápí. A ty jsou nejnebezpečnější, protože vlastně vy zaměňujete slova za sebe. Myslíte si, že říkáte jedno a přitom říkáte něco jiného. No, tak jenom jsem vám chtěl říct, že ten kurz jako je na mém webu k dostání. Kdo si ho chcete pořídit, tak je tam teďka vánoční akce. Ta cena je úplně, vole, bezkonkurenční tady na trhu. Jo? Takže budu rád, když si to někdo z vás pořídí. Věřím tomu upřímně, že ten kurz má vysokou hodnotu. Jde koupit i jako dárek někomu jinému, takže kdo byste nevěděli, co pořídit někomu k Vánocům a nechtěli byste zase kupovat ponožky nebo chlast, tak můžete koupit online kurz a přihlašovací údaje vám pak přijdou do mailu. No a to je vlastně vše. Já si jdu udělat ty vole zázorový čaj a jdu si lehnout. Toť vše. Mějte hezký Vánoce, zdar.